Každý den žiješ v napětí. Nikdy nevíš, co spustí další výbuch. Dnes ti dám 7 přesných vět, které ukončí jeho kontrolu nad tebou. Uvidíš paniku v jeho očích, když pochopí, že tě už nikdy neovládne. Začneme hned. Jestli to dnes zvládneš, zítřek už nebude v jeho rukou. Pamatuješ si ten okamžik? Sedíš v autě, ruce ti automaticky svírají volant, ale mysl je jinde. Kolikrát si už takhle seděla, po další hádce, kdy si dělala všechno podle jeho pravidel a stejně to nestačilo. Cítíš, jak ti po tváři stéká slza a ta bezmoc je téměř nesnesitelná. Proč pokaždé skončíš tady s pocitem, že cokoliv řekneš nebo uděláš, bude použito proti tobě? Přesně takový moment jsem zažila před 7 lety. Seděla jsem v autě po 2hodinové bouři kvůli tomu, že jsem se opozdila o 10 minut. 10 minut. A dostala jsem výčitky tak silné, že jsem začala pochybovat o své příčetnosti. Znáš to? Ten pocit, kdy se přistihneš, že se omlouváš za věci, které bys nikdy neměla. Za to, že dýcháš příliš nahlas. Za to, že jsi unavená po celodenní práci. Za to, že existuješ. Ale co když ti řeknu, že existuje bod zlomu? Moment, kdy se karta obrátí a ty uvidíš, jak jeho maska padá? Co když ti dnes ukážu, jak přesně vypadá okamžik, kdy narcista zjistí, že už tě nemůže ovládat a propadne absolutní panice? Tisíce žen mi popsali stejný vzorec. Nejdřív nevěří, že by mohl ztratit kontrolu. Pak zkouší všechny staré triky. A nakonec, když nic nefunguje, nastane ten moment, ta čistá panika. Protože bez kontroly nad tebou je narcista ztracený. Jeho identita se rozpadá. Už přes 5 let učím ženy přesně rozpoznat tento moment a využít ho. Ne k pomstě, to by tě stáhlo zpět do jeho hry, ale k definitivnímu odpoutání. K vnitřnímu klidu, který nikdo nemůže narušit. Ten okamžik, kdy poprvé uvidíš jeho paniku, je začátek tvé svobody. Dnes ti dám do rukou nástroje, které jsem zdokonalovala s pomocí stovek žen. 7 přesných vět a akcí, které odhalí jeho pravou tvář a ukončí jeho moc. Některé použiješ ve vypjatých situacích, jiné v momentech klidu. Všechny ale mají jeden účel. Ukázat ti, že jeho kontrola existuje jen proto, že jsi mu to dosud dovolovala. Možná teď cítíš odpor. Možná si říkáš, co když to zhorším? Co když bude zuřit ještě víc? To je pochopitelné. Proto ti ukážu i přesně to, co dělat, když se pokusí vrátit zpátky ke starým metodám manipulace. Vydrž se mnou ještě 10 vteřin. Tady to obvykle praskne. Jsme připraveni odkrýt jeho nejhlubší strach. Ztrátu kontroly nad tebou. Než ti dám ty konkrétní věty, musíš pochopit jednu zásadní věc. Narcista nereaguje jako běžný člověk. Když normální člověk vidí, že ti ublížil, pocítí lítost. Narcista ale vidí tvou bolest jako důkaz své moci. Je to jako droga. Potřebuje vidět, jak se hroutíš, jak prosíš, jak se snažíš mu vyhovět. To je jeho palivo. Mechanismus je vždy stejný. Nejdřív tě vyprovokuje, třeba poznámkou o tvém vzhledu, o tom, jak vychováváš děti nebo jak nezvládáš práci. Vypustí ji jakoby mimochodem, často před ostatními. Pak sleduje tvou reakci. Pokud se rozrušíš, získá, co chtěl, důkaz, že má nad tebou kontrolu. Pokud nereaguješ, zvýší tlak, dokud tě nezlomí. Je to jako šachová partie, kde zná dopředu tvé tahy. Hrál jí 100krát, 1000krát. S tebou, s bývalými partnerkami, s kolegy, s kýmkoliv, koho potřeboval ovládat. Postupuje podle scénáře, který má dokonale nacvičený. Ale co se stane, když odmítneš hrát podle jeho pravidel? Co když změníš hru? Představ si masku, kterou nosí. Je dokonalá, propracovaná do nejmenšího detailu. Tváří se jako milující partner, starostlivý rodič, úspěšný kolega. Ale pod ní je prázdnota a strach. Strach, že kdyby lidé viděli jeho pravou tvář, nikdo by s ním nezůstal. A má pravdu. Proto tak zoufale potřebuje kontrolu, aby maska nespadla. Maska padá ve chvíli, kdy odmítneš reagovat podle očekávání. Když nezačneš plakat po jeho kritice. Když nebudeš prosit o odpuštění za něco, co jsi neudělala. Když se nenecháš vtáhnout do další vyčerpávající hádky o ničem. V tu chvíli narcista neví, co dělat. Jeho scénář selhal. A právě tehdy uvidíš tu paniku v jeho očích. Ten záblesk čiré nejistoty. Co se děje? Proč to nefunguje?
Ten moment je klíčový, protože tehdy, poprvé, nejsi ty, kdo ztrácí půdu pod nohama. Je to on. Jenže tady přichází kritický bod, který mnoho žen přehlédne. Když narcista cítí, že ztrácí kontrolu, neustoupí. Naopak, zaútočí ještě silněji. Vyzkouší každou taktiku, kterou zná, od zuřivosti až po falešné slzy. Od výhrůžek po náhlé projevy lásky. Od obviňování až po předstírání nemoci. Jeho repertoár je široký a je v něm mistrem. Proto nestačí jen jednou odmítnout jeho hru. Musíš být připravena na dlouhý zápas. Na sérii testů, kterými prověří tvé odhodlání. Ale s každým testem, který překonáš, jeho maska praská víc a víc. Až jednoho dne spatříš za ní jeho skutečnou tvář. Tvář vystrašeného člověka, který bez cizí bolesti nedokáže cítit vlastní hodnotu. Možná se ptáš, jak poznám, že jsem konečně svobodná. Poznáš to podle jednoduchého znamení. Jednoho dne si uvědomíš, že už necítíš ani hněv, ani strach, ani touhu mu něco dokázat. Jen klid a jistotu, že ať udělá cokoliv, tvůj vnitřní svět mu už nepatří. Ale teď tě musím varovat před první velkou překážkou. Před pastí, do které narcista zkusí strhnout každou ženu, která se pokouší vymanit z jeho kontroly. Naslouchej pozorně, protože tohle je moment, kdy mnoho žen ztratí všechny těžce vybojované pokroky. Nevím, co se s tebou poslední dobou děje, ale nejsi to ty. Jako bys mě už vůbec nemilovala. Po všem, co jsem pro tebe udělal, po všech obětech, jeho hlas se zlomí. V očích se objeví slzy. Posadí se na okraj postele, ramena svěšená. Najednou vypadá tak zranitelně, tak opuštěně. Tak jinak než včera, kdy po tobě křičel kvůli prádlu. Tohle je první a nejúčinnější past. Role oběti. Narcista se najednou stane tím zraněným. Tím, kdo potřebuje ochranu a péči. A ty, se svým dobrým srdcem, s výchovou, která ti vštípila, že máš pomáhat slabším, cítíš nával viny. Možná jsem byla příliš tvrdá. Možná se opravdu snaží. Možná jsem to já, kdo mu křivdí. Tahle past funguje tak spolehlivě, protože útočí na tvé nejlepší vlastnosti. Soucit, empatii, ochotu dát druhé šance. Narcista dokonale ví, že právě tyhle vlastnosti tě u něj držely tak dlouho. Tak proč by je nevyužil znovu? Vzpomínám na Martinu, která po 3 měsících důsledných hranic našla svého manipulativního partnera, jak sedí ve tmě na zahradě, zdánlivě zlomený, a šeptá, že bez ní nemůže žít. Jediný večer stačil, aby všechna její pravidla šla stranou. A víš, co jí řekl další den, když mu vyčetla, že na ní opět zvýšil hlas? Já jsem takový jen kvůli tobě. Kdybys mě tolik nezraňovala, nemusel bych se tak chovat. Druhou pastí je gaslighting, zpochybňování tvé reality. To jsem nikdy neřekl. To si špatně pamatuješ. To se nikdy nestalo. Jsi přecitlivělá. Jsi blázen. Slova, která ti postupně vezmou důvěru ve vlastní vnímání. A bez té jsi bezbraná. Ptáš se, proč tyto taktiky fungují i na inteligentní silné ženy. Protože útoky nepřicházejí najednou. Je to jako vařená žába. Kdyby tě hodil do vroucí vody manipulace hned první den, vyskočila bys. Ale postupné zvyšování teploty, nepatrné úpravy tvé reality den za dnem, rok za rokem, to dokáže zlomit i tu nejsilnější osobnost. Ale teď přichází ta nejnebezpečnější past ze všech. Ta, která přijde ve chvíli, kdy začneš ukazovat svou sílu. Přímý útok na tvou sebehodnotu. Kdo jiný by tě chtěl? Podívej se na sebe. Jsi stará, tlustá, hysterická, špatná matka. Nikdo ti nikdy nebude věřit. Všichni vědí, že jsi nestabilní. Vezmu ti děti. Zničím tě finančně. Řeknu všem, jaká doopravdy jsi. Tohle není jen manipulace. Je to psychické násilí. A jeho cílem je jediné. Dostat tě zpět pod kontrolu skrze strach. Protože vyděšený člověk je ovladatelný člověk. Ale co když ti řeknu, že existuje způsob, jak prolomit tento cyklus? Co když existují přesné věty a techniky, které tyto útoky nejen zastaví, ale obrátí proti němu? Věty tak jednoduché, že je zvládneš i v okamžiku nejvyššího stresu, a přesto tak účinné, že navždy změní dynamiku vašeho vztahu. Je čas přejít od pochopení problému k jeho řešení. Vydrž se mnou ještě 10 vteřin. Tady to obvykle praskne. Dám ti teď do rukou první 3 nejsilnější nástroje, které fungují i v těch nejintenzivnějších konfrontacích. První a možná nejmocnější věta zní: rozumím, že to tak vidíš.
Žádné ale, žádné vysvětlování, žádná obhajoba. Jen těchto 5 slov, pronesených klidným hlasem, s přímým pohledem do očí. Použij ji, když tě obviní z něčeho absurdního, když překrucuje minulost, nebo když ti připisuje motivy, které nemáš. Účinek této věty je okamžitý. Narcista očekává, že budeš popírat, vysvětlovat, obhajovat se. Místo toho dostane něco, co nemůže napadnout, protože mu nevyvracíš jeho realitu. Jen mu sdělíš, že to, co vidí, je jeho perspektiva, ne objektivní pravda. Vznikne zvláštní moment ticha, kdy nevyhovíš jeho scénáři, ale zároveň neposkytuješ nový materiál pro útok. Viděla jsem, jak Katka použila tuto větu, když jí partner obvinil, že flirtuje s jeho kamarádem. Vím, že jsi s ním spala. Viděl jsem, jak ses na něj dívala. Místo obvyklé 2hodinové hádky jen klidně řekla: rozumím, že to tak vidíš. A odešla z místnosti. Později mi řekla, že poprvé v životě viděla svého partnera zmatené mlčet. Neměl připravenou reakci na to, že se nebude obhajovat. Druhá klíčová technika, otočené zrcadlo. Když narcista začne útočit osobními urážkami, jednoduše řekni: je zajímavé, že to říkáš. A pak se odmlč. Tato věta funguje jako bumerang, který obrací jeho projekce zpět k němu. Zároveň mu dává najevo, že jeho pokus o manipulaci vidíš a pojmenováváš, ale nenecháš se jim zasáhnout. Tato technika je zvlášť účinná při veřejných útocích, kdy se narcista snaží tě ponížit před ostatními. Místo zahanbení a stáhnutí se vytvoříš moment, kdy ostatní začnou vnímat jeho chování, ne tvou reakci, jako problém. Markéta to použila na rodinné oslavě, kdy její manžel začal vtipkovat o její inteligenci. Po její reakci: je zajímavé, že to říkáš, nastalo trapné ticho, které ukončil jeho bratr otázkou, proč by něco takového říkal o vlastní ženě. Třetím nástrojem je věta: tohle pro mě nefunguje. Používej ji, když narcista navrhuje řešení, která jsou ve skutečnosti dalšími způsoby kontroly. Měla bys mi posílat svou polohu, abych se o tebe nebál. Dej mi přístup ke svému telefonu, abychom si mohli zase věřit. Přestaň se vídat s tou kamarádkou, kazí náš vztah. Krása této věty spočívá v tom, že neříkáš ne jeho návrhu, což by vedlo k hádce o tom, proč odmítáš rozumné řešení. Místo toho vyjadřuješ, že toto řešení nepomáhá tobě. Nespochybňuješ jeho úmysly, jen konstatuješ svou zkušenost. A to je pozice, ze které tě těžko může vytlačit. Jana tak zastavila nekonečný kolotoč pravidel důvěry, které její partner vymýšlel. Po třetím: tohle pro mě nefunguje, se pokusil o klasický útok. Tak ti asi na našem vztahu nezáleží. Místo obvyklého obhajování jen zopakovala: rozumím, že to tak vidíš. 2 nástroje v kombinaci. Výsledek? Poprvé za 5 let viděla, jak její vždy sebejistý partner ztratil slova. Všechny 3 techniky mají společný prvek. Přerušují zaběhnutý tanec manipulace a kontroly. Nevytváří nový konflikt, nevyžadují křik ani drama. Jsou klidné, důstojné, ale naprosto neústupné. A právě to je pro narcistu nepřekonatelnou překážkou. Nedostane ani vášnivý odpor, který může označit za hysterii, ani podvolení, které potvrdí jeho nadvládu. Je důležité, abys tyto věty nepoužívala jako pasivně agresivní zbraně nebo s posměchem. Musíš je pronést klidně, jako prostou pravdu. Bez potřeby vyhrát nebo potrestat. Protože skutečná síla nespočívá v dominanci nad druhými, ale v neotřesitelném spojení se sebou samou. Tyhle 3 nástroje stačí, abys zvládla většinu běžných konfrontací. Ale co dělat, když narcista přitvrdí? Když zjistí, že jeho obvyklé metody přestávají fungovat? Vydrž se mnou, protože teď přichází část, kterou ženy často zanedbávají. A pak jsou překvapené, když zdánlivě poražený narcista znovu převezme kontrolu. Miluju tě. Vždycky jsem tě miloval. Nikdy jsem nikoho nemiloval tak jako tebe. Jeho hlas je měkký, oči plné slz, ruka něžně hladí tvou tvář. Jakoby poslední 3 hodiny nestrávil tím, že ti vyhrožoval, že tě zničí, pokud ho opustíš. Jakoby před týdnem nerozbil talíř o zeď, protože jsi přišla o 10 minut později z práce. Tohle je první linie odporu narcistu, který zjistil, že jeho kontrola slábne. Náhlý obrat ke starým dobrým časům. K tomu, co kdysi fungovalo. K obrazu dokonalého partnera, kterého si kdysi viděla. Je to jako dostat dávku drogy, na kterou bylo tvé tělo kdysi závislé.
Náhlý příval chemikálií štěstí, který překryje všechny varovné signály. Mnohé ženy v této fázi podlehnou. Uvěří, že se konečně změnil, že konečně pochopil, že tohle už je ten muž, kterého jsem si vzala. A cyklus začíná na novo. Otázka není, jestli se vrátí k manipulativnímu chování, ale kdy. Druhou linií obrany je triangulace, náhlé zapojení třetích stran do vašeho konfliktu. Tvoje matka mi dala za pravdu, že se chováš iracionálně. Všichni v práci se ptají, co se s tebou děje. I terapeut říkal, že tvoje reakce jsou přehnané. Není náhoda, že tyto důkazy nelze ověřit nebo jsou z druhé ruky. Jejich cílem je jediné, izolovat tě a podkopat tvou jistotu. Co v takových chvílích nedělat? Nezačínej vyvracet jeho tvrzení. Nevyhledávej důkazy. Nevolej těm lidem, abys zjistila, co skutečně řekli. Tím vším se jen více zapletáš do jeho sítě. Místo toho si v duchu zopakuj jednoduchou pravdu. Nepotřebuji, aby ostatní potvrzovali mou realitu. Vím, co jsem zažila. Třetí a nejzákeřnější linii obrany jsou výhrůžky, ať už otevřené nebo skryté. Bez tebe nemůžu žít není vyznání lásky, ale citové vydírání. Ublížím si není volání o pomoc, ale pokus o manipulaci. Všem řeknu, co jsi zač, není obrana pravdy, ale zastrašování. Jak v takových chvílích reagovat? První instinkt mnoha žen je uklidňovat, vysvětlovat, dokazovat. Nechci ti ublížit, jen potřebuji zdravé hranice. Samozřejmě, že tě neopouštím, jen potřebuji víc prostoru. Ale každé takové vysvětlení je ve skutečnosti ústupek. Malý krok zpět k tomu, kde jsi byla, pod jeho kontrolou. Ale co když místo toho použiješ ten nejsilnější nástroj ze všech? Ten, kterého se narcista bojí nejvíc? Ticho. Ne zlostné ticho plné napětí. Ne ticho, které křičí, ignoruji tě. Ale klidné, vyrovnané ticho člověka, který nepotřebuje vyhrát hádku, protože už není součástí žádného boje. Když začne hrát oběť, mlčet, nebo říct jediné klidné ne, co by zvolila dnes. Věř mi, že tohle je moment, kdy mnoho žen podlehne strachu, že jsou kruté, že mu ubližují, že nejsou lepší než on. Ale pamatuj, ticho není zbraň. Je to štít. Není to útok, ale hranice. Není to trest, ale prostor pro skutečnou změnu. Vydrž se mnou ještě 10 vteřin. Tady to obvykle praskne. Protože teď ti dám do rukou 4 nejsilnější nástroje, které použiješ, když selžou všechny jeho pokusy získat tě zpět. 4 techniky pro okamžiky, kdy narcista přejde do plného útoku. 4. nástrojem je šedá skála. Není to jen technika, je to stav mysli. Když narcista útočí, stáváš se emočně nedostupnou, nechladnou nebo zlou, ale klidnou jako oblázek. Tvé odpovědi jsou krátké, věcné, bez emočního náboje. Ano, ne, možná, uvidím, rozhodnu se později. Žádná vysvětlení, žádné omluvy, žádné dlouhé věty. Používej šedou skálu, když cítíš, že tě vtahuje do emoční bouře. Když začíná monolog plný obvinění. Když opakuje stará zranění jen proto, aby tě rozrušil. Účinek je zdrcující, jako by boxer trénoval proti odpružené figuríně. Každý úder místo, aby způsobil bolest, se odrazí zpět k němu. Bez tvých emocí jako paliva brzy vyhoří. Pavla to použila, když jí manžel připomněl dávný incident z dovolené. Tehdy si mě úplně ponížila, když si flirtovala s tím instruktorem. Všichni to viděli. Asi tě vzrušovalo mě takhle zradit. Místo obvyklého 20-minutového vysvětlování, že s nikým neflirtovala, jen řekla a začala si číst knihu. Jeho monolog se zastavil po 3 větách, protože nefungovaly. Nerozrušili ji. 5. technikou je věta: nebudu o tom diskutovat. Použij ji, když se snaží vtáhnout tě do starých sporů, překrucuje fakta nebo vytváří falešná dilemata. Není to vyhýbání se konfliktu, ale rozpoznání, že některé diskuze nejsou diskuse, ale pasti. Síla této věty je v jejím klidu. Neříkáš nechci, což by naznačovalo emocionální reakci. Říkáš nebudu, což je čisté rozhodnutí. Pak změň téma nebo, pokud to nejde, odejdi z místnosti. Vždy ale klidně, bez práskání dveřmi nebo posledního slova. To by totiž bylo palivo, které hledá. Lenka to vyzkoušela, když partner znovu otevřel téma její údajné nevěry. Nebudu o tom diskutovat. Zkusil jiný úhel útoku, ale odpověď zůstala stejná. Po 3. pokusu se rozčílil: ty se mnou odmítáš mluvit o našich problémech.
Takhle se vztahy neřeší. Na to odpověděla: rozumím, že to tak vidíš. Kombinace 2 nástrojů. Účinek? Poprvé za 6 let vztahu odešel on z hádky první, ne ona. 6. nástrojem je fyzický odstup. Není to útěk, ale strategické přerušení konfliktu. Řekni: potřebuji čas o samotě. Vrátím se za hodinu. A pak skutečně odejdi. Na procházku, do jiné místnosti, kamkoliv, kde můžeš obnovit spojení sama se sebou. Při návratu nenavazuj na konflikt. Nezačínej vysvětlovat, proč si odešla. Prostě se vrať ke svým činnostem. Tohle je zvlášť účinné při fyzickém zastrašování nebo když cítíš, že ztrácíš půdu pod nohama. Mozek v silném stresu nemůže jasně myslet ani přistupovat k tvým novým nástrojům. Potřebuješ přerušit biochemickou bouři, která probíhá ve tvém těle. Odstup není selháním, je to moudrost. 7. a možná nejdůležitější technikou je kombinace všeho předchozího v situaci, kdy narcista zuří. Začínáš šedou skálou. Rozumím, že jsi naštvaný. Když pokračuje, přidáš: nebudu o tom takhle diskutovat. Pokud nezabere ani to, oznámíš: potřebuji čas o samotě. Vrátím se za hodinu. A pak skutečně odejdeš bez ohledu na jeho protesty. Dana tuto sekvenci použila, když partner vyhrožoval, že jí zničí život, pokud ho opustí. Nejdřív reagovala šedou skálou. Když pokračoval, řekla: nebudu o tom diskutovat. Když začal křičet, klidně oznámila: potřebuji čas o samotě. Vrátím se za hodinu. A odešla navzdory jeho pokusům jí fyzicky zabránit. Po návratu našla člověka, kterého nepoznávala. Tichého, nejistého, téměř vystrašeného. Jeho zbraně selhaly, jeho maska spadla. Každá z těchto technik vyžaduje praxi a odvahu. Nebudeš dokonalá na poprvé, možná ani na podesáté, ale každé malé vítězství, každý moment, kdy zůstaneš ve svém klidu navzdory jeho pokusům tě rozhodit, buduje tvou vnitřní sílu a s každým takovým okamžikem jeho moc slábne. Pamatuj, že cílem není vyhrát hádku nebo ho změnit. Cílem je osvobodit sebe, protože pravda je, že žádný člověk nemůže být vyléčen zvenčí. Narcista se změní, jen když sám pocítí bolest svých vzorců víc než uspokojení z kontroly. A to se stane jen tehdy, když jeho staré triky přestanou fungovat. Vydrž se mnou, protože teď ti ukážu, jak přesně vypadá moment, kdy narcista definitivně pochopí, že tě už nikdy nebude ovládat. Ten okamžik čisté paniky a následné transformace, který změní dynamiku vašeho vztahu navždy. Co se to s tebou stalo? Kdo ti tohle nakukal do hlavy? To je ta tvoje nová kamarádka? Nebo ten psycholog? Nikdo tě nezná tak jako já. Nikdo tě nemiluje tak jako já. Bez tebe jsem nic. Jeho hlas stoupá a klesá, střídá taktiky rychleji než kdykoliv předtím. Cítí, že ztrácí půdu pod nohama a je to pro něj děsivé. Maska padá. Už nevidíš sebevědomého muže, který vždy ví, co dělat. Vidíš vystrašené dítě v těle dospělého. Dítě, které se zoufale snaží získat zpět kontrolu, kterou nikdy doopravdy nemělo. Dítě, jehož jediná identita je závislá na tvých reakcích. První fází paniky je intenzifikace. Všechny staré taktiky najednou, na plný výkon. Citové vydírání, hrozby, lichocení, obviňování. Všechno smíchané dohromady v zoufalém pokusu najít, co zabere. Je to jako sledovat, jak někdo zoufale mačká všechna tlačítka ve výtahu, který se zasekl. Během této fáze zůstáváš v šedé skále. Klidná, vycentrovaná, s minimálními odpověďmi. Žádné vysvětlování, žádná obhajoba. Jen tiché pozorování bouře, která se tě nedotýká. Druhou fází je nevěřícné ticho. Moment, kdy narcista pochopí, že ať udělá cokoliv, nedostane z tebe tu emocionální reakci, kterou potřebuje. Jeho oči těkají, mysl zoufale hledá nový úhel útoku. Tohle ticho může trvat minuty nebo dny. Je to nejnebezpečnější fáze, protože nevíš, co přijde. V této fázi udržuješ svůj klid, ale zvyšuješ ostražitost. Ne ze strachu, ale z moudré opatrnosti. Nepřerušuješ ticho, nenabízíš útěchu. Necháváš prázdnotu být, protože v té prázdnotě se rodí nový vzorec. Třetí fází je pokus o návrat ke starému pořádku. Může předstírat, že se nic nestalo. Může se chovat, jako by poslední týdny byly jen špatným snem. Může přijít s návrhy na nový začátek, čistý stůl, pojďme zapomenout na minulost. V této fázi používáš větu: tohle pro mě nefunguje.
Klidně, bez hněvu, ale neústupně. Ne proto, abys ho ranila, ale abys chránila novou rovnováhu, kterou si tak těžce vydobila. A pak přichází poslední fáze. Skutečná transformace. Ne jeho osobnosti. Narcismus je příliš hluboce zakořeněný, aby se změnil bez intenzivní terapie. Ale transformace vašeho vztahu. Dynamiky mezi vámi. Tisíce žen mi popsali stejný okamžik. Ticho. A on poprvé bez moci. Jakoby něco v jeho očích zhaslo. Ta jistota, že tě může ovládat. A něco jiného se rozsvítilo. Možná respekt, možná strach, možná obojí. Ten pohled říká, už nejsi moje, už tě nemůžu formovat podle své vůle. Je to pohled porážky, ale ne té kruté, vítězoslavné, kdy někdo triumfuje nad druhým. Je to tichá kapitulace před prostou pravdou, že každý člověk patří jen sám sobě. Že žádná láska, žádný slib, žádné pouto nedává nikomu právo kontrolovat duši druhého. V tom okamžiku možná pocítíš nával lítosti. Ne za svou sílu, ale za jeho slabost. Za prázdnotu, kterou v sobě musí nosit, pokud potřebuje živit své ego bolestí druhých. Je to zvláštní moment soucitu, který nepramení ze strachu nebo podřízenosti, ale z opravdové síly. Nejvíc mě ranilo, když jsem v očích svého bývalého partnera uviděla tento moment. Pochopila jsem, že celou dobu bojoval s vlastními démony, ne se mnou. Ale také jsem věděla, že ty démony za něj nemohu porazit. To už byla jeho cesta, ne moje. Došli jsme spolu dlouhou cestu. Od momentu, kdy jeho manipulace určovala tvou realitu, k bodu, kdy jsi znovu ve spojení se svou vnitřní pravdou. Získala si nástroje, které fungují, a pochopení, proč fungují. Ale než se rozloučíme, musím ti dát ještě jednu radu. Zlaté pravidlo, které tě ochrání v budoucnosti. Nikdy nevysvětluj své hranice. Nikdy neobhajuj své rozhodnutí odpojit se od manipulace. Ve chvíli, kdy začneš vysvětlovat, proč máš právo na respekt, na pravdu, na důstojnost, už si vstoupila zpět do jeho hry. Protože v té hře je tvá autonomie něčím, co musí být zdůvodněno, ne něčím, co ti přirozeně patří. Naopak, vždy si pamatuj, tvé hranice jsou dar, ne požadavek. Nabízíš druhému jasný návod, jak s tebou být ve zdravém vztahu. Pokud ten dar odmítá, pokud trvá na tom, že tě bude zraňovat, pak není připraven na vztah s tebou. A to není tvá vina ani tvá zodpovědnost. Mnoho žen se mě ptá, co když se opravdu změnil? Co když tentokrát myslí své sliby vážně? Má odpověď je vždy stejná. Dej si čas. Skutečná změna se projevuje v činech po dlouhou dobu, ne ve slovech v momentu krize. Narcisté jsou mistři krátkodobé transformace, když cítí, že ztrácí kontrolu. Ale udržet změnu, když zjistí, že je v bezpečí, to dokážou jen velmi zřídka. Už nikdy neudělám tu chybu, že bych posuzovala člověka podle jeho slov a ne podle jeho činů. Že bych věřila slibům víc než vzorcům chování. A především, že bych považovala lásku za omluvu pro neúctu. Možná se teď ptáš, co když už nikdy nenajdu lásku? Co když zůstanu sama? Dovol mi prozradit ti tajemství, které znají všechny ženy, které prošly tímto ohněm. Být sama je 1000krát lepší, než být s někým, kdo používá tvé srdce jako zbraň proti tobě. A navíc, když se naučíš být v klidu sama se sebou, přitahuješ do svého života úplně jiný typ lidí. Lidi, kteří respektují tvé hranice, protože mají své vlastní. Lidi, kteří nepotřebují tě kontrolovat, protože jsou v míru sami se sebou. Jestli si z dnešního setkání odneseš jedinou věc, ať je to toto. Nikdo, žádný partner, žádný rodič, žádný přítel, nikdo nemá právo zpochybňovat tvou realitu nebo přepisovat tvou hodnotu. Tvá duše je nedotknutelná. A když to pochopíš nejen hlavou, ale každou buňkou svého těla, žádný narcista nad tebou už nikdy nebude mít moc. Příště dostaneš klidnou větu, která zastaví jeho výbuch dřív, než začne. Větu tak mocnou, že změní dynamiku vašeho vztahu během jediného rozhovoru. Ale do té doby si pamatuj, jeho panika není tvá zodpovědnost. Jeho kontrola nebyla nikdy tvou bezpečnou zónou. A tvá svoboda je tvým přirozeným stavem.